Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u bleskových zpráv, které jsme pro vás dnes připravili v rámci hesla, že změna je život. Takže vás čekají zprávičky od Terezy Spencerové s názvem Svět při nedělní ranní kávičce. Pokus o atentát na venezuelského prezidenta Madura během jeho veřejného projevu. Přihlásili se k němu opoziční flaneloví vojáci. Podle hasičů ale v sousedním domě jen bouchla propan butanová láhev. Všechno je možné. Policie vyhlásila stav občanských nepokojů, když obušky i světelnými granáty rozháněla pravičáky a levičáky v oregonském Portlandu. Zabavila prý množství zbraní, pár lidí zatkla. Plnohodnotná občanská válka v USA nepropukla. Zatím... Teherán dnes na poslední chvíli dostane 6 francouzsko-italských dopravních letounů ATR. Od pondělka už totiž začínají platit americké sankce proti obchodování s Íránem. Palestinský Hamás prý po jednání v Kataru akceptoval dlouhodobé příměří s Izraelem, ale není jisté, zda totéž akceptoval i Izrael, a vlastně není jisté ani to, o čem že to vůbec jednali. Turecko hodlá zavřít 5 táborů pro syrské uprchlíky a přesunout je blíž k hranici, aby se už vrátili dom. Al-Kaida v provincii Idlib odmítla tureckou výzvu, aby složila zbraně a rozešla se a nezhlukovala se. Příslušníci kurdských IPG prý v oblasti Afrínu za červenec zabili 54 tureckých vojáků a ozbrojenců ze svobodné syrské armády. Světová zdravotnická organizace WHO žádá po Saudech 3-denní zastavení palby, aby mohla v Jemenu provést očkování proti choleře. Jemenští rebelové prý mezitím dronem zaútočili na mezinárodní letiště v saudském Asíru a současně neodmítají rozhovory v nějaké neutrální zemi. Irák kvůli suchu zakázal pěstování rýže, kukuřice a dalších plodin náročných na zavlažování. Jejich celková plocha se oproti loňsku snížila o polovinu. Vodní rezervoáry v zemi dvou řek, tedy Eufratu a Tigridu, jsou na desetině svých kapacit. Rolníci z nejsušších oblastí už se vydávají na pochod, zatím jen v rámci Iráku. Akustické mikrovlnné a laserové zbraně jsou dnes těmi nejhumánnějšími. Hodnotí ruská agentura RIA Novosti a vychvaluje americké systémy LRAD, ADS nebo PHASR.
Na 150 tisíc lidí se v Izraeli hodlá zúčastnit demonstrací, které svolali drůzové na protest proti zákonu o židovském státu, který z nich udělal občany druhé kategorie. Přibývá i drůzů, kteří v reakci na zákon odcházejí z armády nebo od policie. ...52% nejbohatších Brazilců, za které jsou považováni všichni s příjmem nad $2,500 měsíčně, chce emigrovat. Totéž platí i pro 56% vysokoškoláků kvůli korupci, zločinnosti a tak. Strana pracujících mezitím za svého kandidáta pro říjnové prezidentské volby vybrala bývalého levicového prezidenta Lulu, jehož se pravice zbavila uvězněním za korupci. Ve výšce 43 kilometrů nad americkou leteckou základnou Thule v Grónsku explodoval meteorit. Výbuch dosáhl síly 2,1 kilotuny, uvádějí věci spojení s NASA. A je jim divné, že armáda mlčí. Putin dorazil na Krym do Sevastopolu na druhý ročník Mezinárodního operního festivalu. Porošenko se ztratil. Už týden nechodí do práce, prý je možná na dovolené, ale to je už skoro státní tajemství od nového roku, kdy se do médií dostaly obrázky z jeho luxusní dovolené na Maledivách. Steven Seagal se oficiálně stal zvláštním zástupcem ruského ministerstva zahraničí pro otázky rusko-amerických humanitárních styků u Aikida. Co to je? Írán vůbec poprvé od roku 1979 sáhne do depozitářů a příští rok v Teheránském muzeu moderního umění vystaví 10 zapomenutých obrazů Pabla Picassa a navrch taky ještě díla Andyho Warhola, Marka Rothka a dalších. Celkem má expozice čítat 400 až 500 děl. Polští katoličtí biskupové navrhují oslavit sté výročí polské státnosti s ty dny střízlivosti. Držím palce, ať se to podaří, alespoň některým z nich. Tož tak nějak z ospalé neděle. Od Terezy Spencerové. Vážení a milí posluchači, a my vám samozřejmě přejeme příjemný zbytek dnešního dne a brzy naschledanou.